Dědova zlomená hůlka je takovej jizerský Excalibur. 50. Drsné jizerské drama Petra Kolečka v režii Vojtěcha Kotka. Oběž! Nemůžu! Kačí! Budeš první z naší rodiny, který nikdy nedokončí jizerskou 50. Hrají Ondřej Pavelka, Jakub Prachař a Marek Taclík. Vstávej! Říkám ti, vstávej! V produkci A Studia Rubín uvidíte v Krušnohorském divadle.